Já ne, to byli oni. Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího rejdícího videa ze hry Raz a dnes opět vyrejdíme nějakou tu zajímavou, dneska to není extra zajímavá base, ale tak jako řekněme, nevypadá extra chudě, není to nějaká dřevěná chudá bejska. A dnes jsme tu v jináčím složení, dnes jsme tu ve složení pana Dárka. Zdravím. Pana Fotoji. Ahoj. A Matýsek je tu s námi. Zdravím. Výborně. Tak jo, dámy a pánové, dneska tu máme takovou tu docela jako, no solidní, je to taková středová base, není to žádný zázrak, ale má to 3 patra, takže možná tam něco bude. Tak jo, už vrhneme se a to půjdeme si pro ní. Já jsem tady za takového maličku juggernauta, vzal jsem si tady sebou full armor z toho plechu, co přišlo v předminulé updateu, mám tušení, a samozřejmě M249 a... Jdeme na to, máme nějaké rakety, máme nějaké C4, samozřejmě pro pana Triodžio 100% nagivováno všechno, samozřejmě ten kulomet je nagivovaný, armor je nagivovaný, ta sekrka je taky nagivovaná by the way, ale tak to je jedno. Tak, už proč plavete, já tady stojím teda. Tak jo, rozouskáme tady tu stěnu mezi druhým a třetím patrem, což znamená, že jde nám to končí ten spoj, tady už nemůžu, dobrý, tak. Rozouskáme blíž u dveří, nebo víc doprava? Levá nebo pravá? Co? Asi víc u dveří. Nebo víc dál. OK. Akorát teďka. Tak to nastřel. Jo. Jestli to vidíš. Sakra, jo. Já tuším asi, ale jestli můžeš, tak to nastřel. Tak krásně, no to je nádhera. Našem to tam, pojď, ještě jednu a... unboxing! A máme tu handy. Vypadá to na jednu vrstvu, bych řekl. Sypem to tam. Pojďme. Crashit. No krásný. Tak, co tam je? Další handy. Aha. To je velká vrstva, zase na ten roh. Jo. OK. Dobrý, máme. Jinak tady máme pán bezdomovce v zeleném tričku, jako. Jak se cítíte v té vodě, nejste? Nejste frustrovaný, že je to svaný? Ne, v pohodě. Tak to je super. Jako samozřejmě něco pro pana Bejra, ještě mám nějakého toho bezdomovca. Co tam je, prosím, říkej další handy. A, jsou tam heče, mříž, pícka je tam. Tak jo. Ej, skáču, nevidím. Tak jo, je zajímavý... To má 18 HP, to je pravda. Otevřem, no. Tak vyskoč. A čím to chceš? Jo, z druhé strany krumpáče, no. Místo mohlo, no jasné. No. Tak to přeskoč. Poráka. No, nice, výborně, někam se dostáváme. Šup, teď tu zeď, pořádně. To je ono, přidej. Matýsku, už do toho budeš sekat si ty strany, fakt tomu skoro nic neuděláš. Jo. Tak 4x5 sekama dáš jeden point, jo. To už a pojďme. No krásný. Tak, super. Co tady, tam je handy? Tam je díra, nebo co tam je? Nebo to má střechu? A papuchálci, dámy a pánové, ano, dnes jsou tu s námi speciální hosté, papuchálci, tyjo. Budou... Tady to možná asi otevřem. Koho otevřem? Tady ty dory. Tak jo, unboxing, pojď. Nebo já plisnu. Ne, počkej. Ne, proč ne, já chci plisnout. Jednu raketu, do toho, bacha, utíkej. Ježišimane. Kolik jich máš? 5. 5, no to jde, to ujde. Tak já, tak to celý otevřu tady tím. 180. No, to bude krásný, ty papucháci se rozjeli dneska, ty jedou teda jako. Co Dárku, jak se mají dneska papucháci, vyspali se hezky? No, jako celkem ano. Tak to je hezky, jinak dámy a pánové, je samozřejmě sobotní krásné ráno, a co? Ale kočka ne. Kočka se hezky nevyspala, no protože nesnědla papuchálka. Kdyby slupla papuchálka, by se měla dobře. Tak jo, vrata doufám mě fuč. Tak, teď musí znova. Ještě jedno. Selhalo to. Pojď, unboxing, jsem jak vedám. No, ta bouka pěkně teda, můžu říct, že to má dva prdel teda. Je to vadný. Já to vyměním. Sakra, v jakým to byl filmu? To bylo v nějakým filmu, tyjo. Ty si nepamatuju už který, tyjo, hej, dělej!
No konečně, já myslím, že to je nadlidský úkol to odpálit. Ale tady. No, jo, on tady má taky přes bednu, jo. Co tady má dole, je tady něco hezkýho? Tady je postelnica, nic tam není. Ne. No, má tady hezké kožichy. A mi nahoře má plechový stěny, pa. Kaš, les. Les. Dělej, ježišmane. To je amatér. Jo, nesockujte se tam všichni, no. Výborně, dívejte, to i pan. To se zavře asi. Ej, tak co, mi, to Matýs, co mi do toho kecáš? Kdo tam lezl? No, Matýsek tam je. Co tady, dáme C4 na ten hatch? Nebo prorazíte stěnu? Tady půjdeme asi dovnitř. Krumpáčem, jakože přes tu stěnu? Když je otočen na tu slabou stranu. A jo, ale tam by to šlo přejumpnout, že jo? Tady už je na střechu, tam nepotřebujeme. Tady na to položím C4, bacha. Podívejte se. Tak šup, honem. A to neuvidím, neuvidím. Kamera klapka, tady ta buchne. A tak to jsme mluvili, že jo. Na co jsi tu dal, na tu pravou stěnu nebo levou? Na dveře. Jo, tak, jo, tam byly dveře, aha, takhle. Takže dveře jsou pryč. Jo. Dobrý, tak si otevřeme znova poklop. Tady spí. Ukáž? Junior, až. Tady je. Jo, to je pan. To je pan. Neber mu nic. Ježišmane, to je spant, to je. Ej, to je hnusné, proč to udělali? Geversek, Miersek, komponente, nerozumím, co? Vůbec nevím, tak to je asi, já nevím, nějakou řeči, jo. Tak Eskozok, kajak, co to je kajak, já mám dvě, Gierek, já mám dvě, tak otevírej každý dory, tak já zkusím Eskozajak, podívejte se. Tady na těch není dobrý. Komponenty asi a to. Hej, asi komponenty. Hej, ty jsou odprásk. Dobrý, tak já ještě dám tyhle ty. A jdem se podívat, co tam je. Ukáž. Neber ukáž. Nic, neber. Ukáž, to musí vidět kamera. Kamera klapka, ukáž. Ježiši, no to je krása. Tak já to se zdovolením ukradnu. Hej, tak to je nice, co tu má. Holy shit. Hele, free raketa, hodí sem. Co tu máme dál? A MP5 AKčko se taky hodí, raketák, kamera dobrá, co si budem říkat. No tady zbytek už jenom jídlo a blbosti, no. Tak, co tu máme dále, tady jsou prázdný, a oh, počkat tady, ne, tady nic, počkat, oh, tady naš, ještě nějaký dobrý, tady to má 3 kamery, 12 sektreště, 12, 11, 50, 55 metal pipeů, 35 bladeů, no to je krásný, 2.54, no to je nádherný, ohoho, to vypadá hezky, vypadá moc pěkně. 2000 tady máme. Do těch pícek. Do píce, ale jo, tam by to ještě mohlo být hodně vypeklý, jo, že? Je tam schovává. Vyberte to a co nevyberete, to vyházejte. Standardní, dámy a pánové, pokud máte plno a nechcete, aby mu něco dělo. Dámy a pánové, máme tu druhou bejsku a pustíme se do ní. Je to opět taková třípatrovka, jako čtvrtý patro, tady týpek dostavuje. Vypadá to, že byl nedávno aktivní, takže zřejmě máte dvě miningy, takže něco lehkého tady bude a opět jsme tady ve stejné složení, takže se nebude vlastně nějak extra přestávat a vrhneme se rovnou na to, takže půjdeme na to a opět jsou tu sami papuchalci, dámy a pánové. Já si nejsem jistý, jestli vy je slyšíte, ale no to je jedno, jsou tady s námi, je tady kočka Míca, jo, a jsou tady papuchalci, že dneska jsou tady speciální hosti na to, aby kontrolovali, zdali raid probíhá jak má podle pravidel této hry, protože třeba i když se losuje Saska, tak je to podle pravidel, že jo, a je tam státní notář, tak tady je Mická papuchalci, jo. Tak jo, kde začneme, hoši, v jakém místě? Tady. No, tady od dveří to vezme. Jinak dámy a pánové, podívejte se na tu fantastickou animaci toho, že to nabíjíte. A jak je to skinovaný, no to je wow, neskutečný. Sem? Tady, jo, tam. OK, dobře, hladen. Hoši, vy nečumte, vyhlídejte, co kdyby nám všem někdo, jo, koukejte na strany, jo. Tak pojď, ještě jednu a jsme tam. Tak, jak jsme opět museli doplňovat suroviny, že jo, v předchozí bejce jsme docela namastili kapsu, ale... Tak jo, co tam máme? Handy. OK. Máme ještě dost. Kam no. Tam? Kaž? No. Brý, hlavně jak nedostanu od někoho. Ká, radši na střel. Ká, fire! Tu animačku rozbití. Yes, no krásný. Co další vrstva? A to už je jenom, zítka, ale... Počkej. No. Já, no.
Co? C4 je škoda na to, no. Zračuje raketu, no. Semka? Jo. OK. Tešit. To spadlo celý, ty vole, tři zdi. Bacha. Tady jsme ubeden, jo, hned, jo. Co tu máme? Tohlak. Jo, mě chce taky pinko server, ale nevadí. LR-ko! Oho, to je my fr... Jo, tak ten byl aktivní před chvilou. Jo? Jo. Co tu máme? O, nějaký těla. Co tu máme dál? A tak tady jsou těla, tady vezme určitě těla. Gunpowder. No, tyjo, pěkný. Jako yeah. Něco tu máme, nějaký ty pipy. Vyberem to, co tady máme. No, tady jaký nějaký ten gear. Tohle taky se hodí. No, těla, zatím vezme sheet metal. Taky dobrý, tak. Dovolení, co bylo tady v tý? Tady bylo. To radši vezmu, kdyby se probudil. No, zabavnu zbraň určitě. A, dory se můžou hodit. Kdyby se probudila, co tady děláte? OK, tu dřeva máme. Co tady máme? O, snímu musneka. Tady vezme plechovku, nepotřebujeme už. OK. Dobrý, jak jsme se najedli z cizího aspoň. No, tady to nepotřebuje už, tady to je na prd. Tak, tarpy jsou taky na prd už, tohle se hodí, žebírka si vezmem, nebo já si aspoň vezmu slupnu, hele, dřevo těžit je těžký, ruční práce, to zahodíme. Tak, co máme tady? Charcoal, určitě odpálíme, počkej, nespěchej, jo, že musíme to důkladně vybrat, aby mu nic nezbylo. Co má u sebe? Musíme odlož si, kámo, to je zbytečný mít takové věcí, tyjo, kámo. Necháme mu jenom náťovník. Tak jenom náťovník mu necháme, ne, jenom. To vypadá docela dobře. To je moc, tyjo. To je moc, odlož si. Tak jo, tohle potřebujeme pryč. Tohle taky ne, tohle taky ne, šup. Tak, co tu máme? Tady máme high kvalitový dveře. Otevřela raketa. 6 min, určitě vente. Tady máme co? Co vede nahoru? Jinak je ještě bedna, že jo? Počkej, já se tam protetrisuju nějak. Jo, tady je prázdná. No, tady má spací pytel, no to by byla škoda ho tady nechat. No, pojď, rozsekáme pytel. Nadej mu to. Ještě jednou. Tady má si myslím vchod do druhého patra s těma armorovými dorama. Tady má heča, ale ten je až na střechu, no. Tam nic nebude. No na střeše určitě tak... nic není, to je logické, dámy a pánu, že to nic není. Takže ty plechový vezmem. Darku, pustí mě tady nahoru. Co, chceš si přes lezinicu nebo co? No. Jo takhle jakože, semka. Ne, tady nemá heč. Ale má tady stouněnej strop, takže půjdeme přes to, nepůjdeme přes hamr. No, přes to je pravda. OK, tak pane Dark, já vyzkouším vaši službu, jo. Naskočím na vás, dobře, to se mi nepovedlo. Ši, to tomu, že Matýsek tady stojí, on mě blokuje. Hej! Tak to ne, to... Hej Matýsku, nekoukej se, jo. Bylo to slušně nečum. To, bože! Hej, já jsem těžký, jak máte armor bez tak. Nestuj do prd... Nestuj tady. Hej, ty máš kytaru? Really, jsi vzal z kytaru? Kdo má tu kytaru? Nemám kytaru. Kdo jsi vzal? Hej, ty jsi vzal z kytaru, tak jsi mrtvý. Dobrý, už jsem tady. Ne, já slyšel, jak někdo brnknu. A to slyšel. Neměl kytaru, přiznejte se. Dárku. Nemám kytaru. Dárku. Ne, tak tady to otevře. Dárku, ty hajzl. Nebo vzít rakety a střelit to tady. Aby jsme... Já mám musím skákat, abych se nám mohl dívat. Ne, bez C4 použijeme. Ty se jenom podívej. Který? Tak to je den? To tam na playsuj. Oh, prosím, ať je tam něco pěknýho, když tam jsou armorované dveře. Pojďme. Bum. Co tam je? Spí imigrant, to je všechno. To je všechno, tam spí jenom imigrant. Pár nábojů u sebe. Já ne, to byli oni. já za to nemohl prostě, viděli jste to? Selhala zbraň, z ničeho nic jako. Strašný to, ježiš, on ho taky zabil.
To jsou lidi dneska. Tak jo, dámy a pánové, to by byl teda závěr dnešních raidů. Prošli jsme si dvě takové střední basky, jako nebylo to extra. Ta první byla lepší, řekněme si tady v té druhé, když vezmeme celkový přehled, tak osobně, co já jsem vzal, tak LR-ko, hej, LR-ko je super, mně se ta zmrň vizuálně strašně moc líbí. A ono, když ani dáte to skoupa, sice je to trošku nepraktický, ale hej, je to nice weapon. A jinak tu máme takovou kombinaci nějakých věcí, jako něco málo tady bylo, hej, něco málo tady bylo, takže aspoň něco jsme našli. Takže díky moc vám všem, že jste zhlídli tohleto video, samozřejmě pokud se vám tohleto video opět líbilo, naperte like a tomu nahypejte trošku ty lajky a trošku dožijeme ten první díl, protože první díl tam má raketových asi nějaké 850 lajků, že já doufám, že to bude minimálně aspoň poloviční. Díky moc vám všem za zhlédnutí a samozřejmě pokud chcete, odebírejte můj kanál. Díky moc za sdílení tohoto videa a uvidíme se u dalšího videa nebo streamu, takže se mějte a čau.